O syndróme bieleho nosa som prvýkrát počula na jednej konferencii a hneď ako po návrate sme sa stretli so skupinou chiropterológov a zisťovali sme, že či by nás zaujímalo, ako to teda vyzerá v Českej republike a v Európe všeobecne s týmto ochorením. Ve Spojených státech uhynuli milióny netopírů na plísňové onemocnění kůže. Takzvaný syndrom bílého nosu byl poprvé pozorován v New Yorku v zimě roku 2006. Od té doby se choroba rozšířila do 25 států USA a 5 kanadských provincií. Úbytek netopírů jako nejvýznamnějších lovců nočního hmyzu způsobil, že zemědělci musí bojovat se škůdci chemicky. Tým českých vědců prokázal výskyt této choroby i v České republice, ale naštěstí bez vysoké úmrtnosti. Díky revoluční metodě založené na cíleném vyšetření živého netopíra pomocí fluorescence pod ultrafialovým světlem zjistili, že u netopírů v České republice se vyskytují změny na kůži shodné s těmi, které jsou zjišťovány u severoamerických druhů. Tím zcela vyvrátili do té doby obecně přijímaný názor, že v Evropě zasahuje plíseň pouze povrch těla a netopírům nijak neškodí. Nejedná se o ojedinělý jev, protože tyto změny byly zjištěny celkem u 11 druhů zimujících v podzemí, s tím, že někdy je postižena více než polovina jedinců. Ukázalo se, že syndrom postihuje druhy bez ohledu na jejich příbuznost nebo úkrytové strategie. Z naší studie vyplývá, že patogen je generalista, což znamená, že je schopen vyvolat onemocnění u jakéhokoliv zimujícího netopíra. Tím se tedy znovu otvírá otázka možného rizika pro evropské netopíry a současně z toho plyne i nutnost dalšího intenzivního výzkumu tohoto mysteriózního onemocnění. Na syndrome bieleho nosa pracuje v Českej republike 5 inštitúcií. Karlova univerzita, Masarykova univerzita, Veterinárna univerita a ústavy z Akadémie vied, Mikrobiologický ústav a Ústav biológie obratlovcu. A celý tento náš tím odborníkov z rôznych oblastí sa snaží zistiť, prečo netopiere v Európe prežívajú. A dívame sa na to práve z toho multidisciplinárneho hľadiska.